Přírodní prostředí v okolí Uherskobrodské hvězdárny se brzy změní. Pole nad městem se už v jarních měsících začne osazovat úplně jinou kulturou, než tomu bylo doposud. Město Uherský Brod vlastní vedle hvězdárny pozemek, který má přes 1000 metrů, a my jsme se rozhodli vlastně, že na tom pozemku vysadíme nový sad. Hvězdárna je důležitým turistickým a orientačním bodem všech poutníků, kteří míří z města ven do okolní krajiny nebo naopak do Uherského Brodu přicházejí. Kolem hvězdárny je naučná stezka, která vlastně provádí turisty jak po planetární stezce, tak zároveň po havřické stezce. A protože vlastně tam ti naši návštěvníci, turisté, většinou odpočívají, tak jsme si řekli, že vlastně bychom tam umístili ovocný sad. Už dnes velmi atraktivní místo nad městem tím získá další turistický bonus. Během několika let se může bohulibá myšlenka proměnit v neobvyklé lákadlo. Vysadíme tam desítky nových stromů, takže bude tam takový pelmel, meruňky a různé ovocné stromy, tak aby za 5-10 let návštěvník si tam mohl sednout, odpočinout si, a když se urodí, tak si může kousnout. Ve hvězdárenském sadu bude ale mezi ovocnými stromy s jistotou chybět slivoň švestka neboli švestka domácí. Z jejichž modrých až fialových plodů se po skvašení destilací vyrábí slivovice.